Dobře. Co? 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 Sleduju zrovna. Ale
má, jo. Oh!
Zara!
Come on.
Jakubo! Hoči! Mě tady 4 na 4, vole! Dala! Nie ma kajotu, ale jest.
Tamhle to je odpočet dole, teda odpočet, kolik dodal gol, to se ne. Co říkám, že tamhle to dole, co mají ty lampy, to je to, kolik dodal gol, to se ne. Já nevím, tady za střídání. Thank you.
Pěkně. Thank you.